Dobrý den. V dnešním rozhovoru Ekofinu vítám profesora Josefa Vymazala, klinického neurologa z Pražské nemocnice Na Homolce a také bývalého náměstka ministra zdravotnictví pro zdravotní péči. Do jaké míry se mohla naše zdravotní péče jako celek připravit na tak mimořádnou událost, ve které nyní žijeme? Podívejte se, paní doktorko, já bych řekl, že naše země je a byla relativně dobře připravena. Když uvádíme srovnání, tak na tom v žádném případě nejsme v tuto chvíli tak špatně. A já bych rád ještě na tomto místě zdůraznil jednu věc. Když jsem přibližně před 5 lety působil jako náměstek ministra zdravotnictví, tak na nás byl vyvíjen, já neříkám tlak z Evropské unie, ale bylo nám naznačováno, že máme příliš mnoho lůžek, abychom ty lůžka redukovali. Ono k tomu nedošlo a nyní se ukazuje, že ty země, jako je Německo, jako jsme my, jako je Rakousko, která má přibližně okolo těch 6-7 lůžek na 1000 obyvatel a které je neredukovalo, tím pádem má i více těch intenzivních lůžek, má výrazně menší úmrtnost na toto onemocnění než země, které mají těch počet lůžek polovinu na 1000 obyvatel. Takže ono je všechno takové trošku relativnější a zachovat si, bych řekl, v něčem takovou chladnou hlavu a takový jako zdravější úsudek určitě stojí za to. Existovala podle vás nějaká jednotná, řekněme, cesta krizových plánů, poněvadž slyšíme, že v některých případech nebyly nemocnice, které jsou zřizovány státem, informovány, víme o problémech s domovy seniorů. Existuje krizový plán, který, řekněme, rozešle tu metodiku vůči všem, aby všichni věděli, co mají dělat? Tohle je samozřejmě spíše otázka na člověka, který po mně nastoupil na ministerstvo zdravotnictví a jako tuto krizi nejpovolenější osoba, což je pan profesor Primula, ale samozřejmě jsou pandemické plány a já myslím, že současné vedení ministerstva zdravotnictví v této situaci dělá opravdu naprosté maximum a jsou věci, které nepředvídal celý svět. Celý svět nepředvídal, že po 100 letech, my jsme 100 let žili bez pandemie. Poslední pandemie byla španělská chřipka po první světové válce. My jsme úplně, naše generace i generace našich rodičů v zásadě, úplně zapomněli na to, že něco takového může přijít. Jsou podle vás dostatečné výdaje v České republice na zdravotnictví? Například v Německu je to 11% HDP, v České republice 7% HDP. A nebude to pro nás všechny i například výzva do budoucna? Ano, určitě výzva do budoucna to je, ale o co už já jsem se snažil na ministerstvu zdravotnictví, nejprve musíme, nebo než začneme lít další peníze do zdravotního systému, nejdříve se snažíme co maximálně hospodárně, úsporně hospodařit. Těch 7,5% určitě není mnoho, naprosto s tím naprosto souhlasím. Na druhou stranu, když jsme tyto ukazatele hodnotili, třeba zahrnuje. Ku příkladu v Holandsku, kde je myslím taky nějakých 12%, je do toho významně zahrnuta i následná péče, kde samozřejmě bych řekl, že má naše země péče. A vím, že to ukazuje, nechci předjímat a nechci být přehnaně optimistický, ale ta smrtnost na toto onemocnění je v naší zemi méně než 1%, je jedna v podstatě nejnižších na světě. Takže bych řekl taky, že je to z veliké části díky obrovskému entuziasmu a obrovskému nasazení všech zdravotníků, a nejenom zdravotníků, ale i pracovníků v těch sociálních službách, na které občas zapomínáme. A to i souvisí s tím, s těmi 7,5%. Tady je stále nedořešené a to je dluh, který bych řekl, my jsme zanechali na ministerstvu zdravotnictví, který do dneška není vyřešen, spolupráce takzvaného zdravotně sociálního pomezí. A v tom vidím obrovskou výzvu do budoucna. Právě tady v tom. V čem vidíte tu výzvu? No, v tom, že je daleko potřeba více propojit zdravotní a sociální systém. Ty dvě ministerstva sedí vedle sebe a je daleko více potřeba, protože třeba u pacientů s Alzheimerovou chorobou nebo s nějakým dlouhodobým
neurologickým onemocněním, těžkou formou Parkinsonovy choroby, tam splývá někdy to zdravotní a sociální. Oni jsou občas ve zdravotnických zařízeních, občas v sociálních zařízeních a to financování nebylo vždycky úplně stejné a ty podmínky nebyly úplně stejné. Takže v tomhle tom vidím velikou výzvu do budoucna. V dlouhodobé péči, v následné péči a v větším propojení zdravotního a sociálního systému. Ale, pardon, já už jsem z této, řekněme, politiky několik let pryč, takže nechci tady dávat nějaké knížecí rady, jak se říká. V poslední době jsme také čím dál častěji slyšeli i v souvislosti se čtvrtou průmyslovou revolucí, umělou inteligencí a dalšími pojmy, které naznačují tyto zásadní technologické změny o tom, že je třeba více se zaměřit a investovat do vědy a výzkumu, tak, aby se staly prioritou. Nejen z důvodu jako vědy a výzkumu jako takových, ale z důvodu také jisté transformace naší ekonomiky na vlastně fungování produktů s vyšší přidanou hodnotou. Domníváte se, že to může být také jakási startovací plocha, poněvadž vidíme například spolupráci univerzit s výrobními provozy, například studentů vysokých škol s nemocničními, že to bude pro nás takový ten velký vykřičník? Ano, podepsal bych naprosto všechno, jak to říkáte a přesně tak, jak to říkáte. Vidím obrovskou možnost a až se situace uklidní, tak vidím jako velikou nutnost nebo potřebu obrovské podpory vědy. Podívejte se před pár měsíci, kdo se kdy zajímal o koronavirus. To bylo pár nadšenců na světě, řekněme. Kdo se v době před AIDS zajímal o retroviry. To byl pan profesor Holý a opět pár lidí na světě. Takže takové to, že věda musí mít i hned praktické využití, je naprostý nesmysl a právě ta roce doba nám to ukazuje. Díky tomu, že byli nadšenci a jsou nadšenci, když se zajímali o koronavirus, tak budeme mít třeba v brzké době vakcínu a přinejmenším i v této době tomuto viru a tomuto onemocnění rozumíme daleko a daleko lépe. Jiný příklad, v roce 1911 byla objevena supravodivost takzvaná, nebudu docházet do podrobností, 70 let ničemu nebylo a dneska na tomto principu pracují všechny magnetické rezonance na světě. To znamená, i základní výzkum a takový, který na první pohled nemá smysl nebo nemá praktické využití, může mít obrovský dopad pro celé lidstvo za roky nebo za desítky let. Evropská unie má 27 zdravotnických politik. Nemá v podstatě žádnou, řekněme, centrální koordinaci. Je to podle vás dobře nebo špatně? Já, když to takhle říkáte, je to obrovské území, ty země mají své dlouhé tradice, mají přístup k zdravotní péči. Nakonec je to vidět i na tom počtu lůžek, kde to kolísá, nevím, pomalu od dvou lůžek na 1000 obyvatel do 8, kdy to je obrovský rozdíl. Takže já si myslím, že je obtížné jako vnucovat těm státům nějakou jednotnou politiku. Nakonec podívejte se, nám byla, nechci říkat vnucována, ale bylo nám důrazně doporučeno snižování počtu akutních lůžek a dneska jsme strašně rádi, že jsme to neudělali. Takže já si myslím, že já v tomto chvíli nechci jak odpovídat populist nebo říct, ano, to by bylo skvělé. Ne? Já si myslím, že tudy má cesta nevede. A může vést cesta alespoň tomu, abychom strategické výrobní podniky, které nemohou mít třeba a není důvod, měly všechny státy Evropské unie, aby alespoň byly umístěny v rámci Evropské unie na základě nějakých smluv vnitřních? To jste řekla. A další věc, kterou bych naprosto podepsal a kterou se budu snažit, nebo kterou bych absolutně podporoval, jestli bude z této krize nějaké poučení, tak by mělo být, že nemůžeme přemýšlet pouze ekonomicky. To znamená, my nemůžeme přesunout jednoduché, ale naprosto strategické materiály, ale oni to nejsou jenom respirátory a roušky. Oni jsou to i prekurzory léků, o čem se velice málo hovoří. Nemůžeme je přesunout na druhý konec světa do zemí, kterým nemáme takovou vazbu a kterým třeba často ani tolik nerozumíme a třeba i otevřeně s jejich politikou úplně nesouhlasíme, tak potom nemůžeme být na takovýchto zemích strategicky závislí.
a to neplatí pouze samozřejmě pro Českou republiku, to platí minimálně pro celou Evropskou unii. Takže já si myslím, že jestli z toho vyplyne nějaké poučení, tak bychom měli ponechat strategickou výrobu zdravotnického materiálu a léku minimálně alespoň na území Evropské unie. Ale jestli můžu jenom teď, když to říkám, napadá takový dodatek, myslím, že je to v nějakém románu Dostojevského, jak je ten člověk odsouzen k smrti a říká si, kdybych měl ještě půl hodinu, kdybych měl ještě hodinu, kdybych měl ještě den a kdybych, já to zkrátím, kdybych třeba dostal milost, jak bych celý ten svůj život udělal jinak a on tu milost nakonec dostane a teď ty posluchači se ptají toho vypravěče a změnil ten člověk svůj život a ten vypravěč říká, no pochopitelně, že vůbec ne, takže se trošku obávám tohoto. To pan Dostojevský před dlouhou dobou řekl, že je lidstvo nepoučitelné. Jak jednotlivec, tak celtek. Budu rád, že se budu mýlit. Kéž byste se mýlil. Závěrečná otázka. Vy jste působil ve Spojených státech amerických jako lékař, často jste ve spolupráci se zahraničními kolegy z celého světa. Do jaké míry se domníváte, že právě tento trend globalizace může být i v tomto smyslu, v tomto ohledu změněn? Já jsem tam působil už teda před dlouhou dobou a Spojené státy jsem naposledy navštívil konkrétně New York před pár měsíci a je mi strašně líto, co se tam všechno děje a já se velmi maličko odbočím, jenom velice se obávám, že právě Spojené státy s takovou pandemií mohou mít velký problém, protože ta organizace a i sociální zajištění není takové jako v Evropě. Na druhou stranu jsou tam naprosto špičkové výzkumné ústavy, naprosto špičková centra a já jenom pevně doufám, že až tohle to všechno přejde, bude ta spolupráce zvlášť na tom poli vědy a lékařského výzkumu se Spojenými státy pokračovat. Tak to říká profesor Josef Vymazal, klinický neurolog a také bývalý náměstek ministra zdravotnictví pro zdravotní péči. Děkuji vám za tento rozhovor, přeji vám hodně zdaru a těším se na slyšenou i na shledanou. Já děkuji za pozvání.